Florbalistky Mladoboleslavské akademie si poradili s týmem Soběslavy a postoupili do semifinále play-off první ligy. Tým Soběslavy ovšem nebyl snadným soupeřem. Na domácí palubovce vyhrála Boleslav 8-3, když nejpovedenější byl výkon ve třetí třetině. Dva góly v zápase vstřelila Monika Žabková a také Eliška Mrázková. Venkovní utkání to byla ještě větší přestřelka. Boleslav nastřílela opět 8 gólů. Tentokrát jich obdržela 6, ale na postup to stačilo. Irena Palatínusová si připsala hetrika, byla také zvolena nejlepší hráčkou zápasu. Postup do extraligy se přiblížil. Soupeřem v semifinále play-off první ligy bude nyní Bulldogs Brno. 23. března se bude hrát v Brně. 24. března pak bude domácím týmem Florbalová akademie Mladá Boleslav. Roman Klesa, první Boleslavská.